Představte si, jak pokojem voní vanilka, čokoláda a čerstvě nastrouhaná citronová kůra. Já jsem sladká Adi. Na světě nejvíc miluju design a dobré jídlo. Ukážu vám, jak tyhle dvě věci spojit dohromady. Ahoj, dneska vám ukážu, jak se dělá tady ten úžasný skládaný trifl. Je v něm vanilkový puding, šlehačka se zakysanou smetanou, čokoládové tyčinky s oříškami a nahoře je úžasný grilláž s mandlovými lupínky. Takže pokud máte na to chuť stejně jako já, pojďte si ho se mnou udělat a potom s nimi můžete pustit třeba svoji rodinu po večeři. Takže první, čím začneme, bude příprava pudinku. Já jsem dneska zvolila tu instantní variantu, takže prášek pudinkovej, přesepeme do misky, půl litr mléka, zapneme si plotínku, asi tak zhruba 2/3 si vlejeme do hrnce a necháme zahřát kvaru. No a zbylou třetinu si přidáme k tomu práškovému pudinku a ideálně vidličkou rozmícháme. Až rozmícháme ten puding, tak si přidáme ještě 2 lžíce cukru krupice, aby jsme si puding trošku osladili. Mezitím se nám ohřeje to mléko. Tak. Puding můžete použít podle toho, jaký ten trifl budete chtít udělat příchuť. Já mám tady vanilku. Můžete samozřejmě použít i čokoládový nebo ovocný puding. To už nechám zcela na vás. Promíchneme si to mlíko, aby se nám náhodou od spoda nepřipálilo. A přidáme si ten cukr. Tak. Takže dáváme pozor, aby se nám převařené mléko nepřichytlo ke spodku hrnci. Až se bude vařit, tak sundáme z plotny a vlejeme směs s pudinkem a s cukrem. No a potom už jenom mícháme až do zhoustnutí. Tak. Já to vždycky nejdřív ještě zamíchám před tím, než to dám zpátky na ten plamen. A potom teprve si to přendám. U toho pudinku je dobrý opravdu být u toho celou dobu, protože se můžete ohlídnout a stane se vám nějaká nehoda. Mně se to občas taky stává. Ale vrátíme se zpátky teda k těm příchutím. Jak jsem říkala, můžeme použít třeba čokoládový puding nebo nějaký ovocný, to záleží na vás. Vždycky je dobrý to doplnit potom buď teda podobným ovocem, nebo právě třeba čokoládou, nebo karamelem, nebo sušenkama naší oblíbené příchuti. My máme dneska tady digestivní máslové sušenky. Budeme je polévat troškou brandy, takže to bude takový lehce opilej desert. Ale já myslím, že na takový večer se to klidně může. Takže puding nám začíná pěkně housnout, můžeme sundat z plotny a necháme ho vychladit. Určitě ho takhle horký nedávejte hned do lednice. Nejlepší varianta je vzít potravinovou fólii. Z vrchu si to přikrejte ten rendlík a nechat ho tak 10 minut stát a potom teprve ho dejte do lednice. No a my mezi tím, než nám vychladne, tak si připravíme domácí grilláž. Takže puding se nám chladí v lednici a my si teď připravíme domácí grilláž. Máme panvičku, tady máme cukr krupici. Ideálně si připravte rovnou plech s pečícím papírem, na který budeme lít horký karamel.
A já tady mám, kromě klasických lískových ořechů, já jsem zvolila dneska mandlové plátky. Je to samozřejmě na vás, do klasického grilejáše patří lískové ořechy, ale mně ty plátky mandlí přijdou takový hezčí a možná trošku jemnější na chuť, takže dneska trošku zaexperimentujeme. Rozehřejeme si pánev a rovnou si na ní vsypeme ten cukr a počkáme, až nám skaramelizuje. Ideální je nechat ho, až se rozpustí úplně sám. Nesnažte se tomu úplně pomáhat, protože ten cukr má tendenci se prostě vázat na takový jakoby hrudky a když do toho budete zasahovat příliš brzo vařičkou, tak už by se vám taky nemuseli rozpustit. Tak, karamel už začíná mít hezkou barvu. Počkáme, až se nám rozpustí ještě poslední krystaly cukru a rovnou přelejeme. V tenhle okamžik už si to můžete samozřejmě zamíchat tak, jak potřebujete, aby se vám někde nepřichytil a nepřepálil. Tak, takže si vypneme plotnu a přelejeme ho. Takhle si ho roztáhněte po tom pečícím papíru. Hlavně se nespalte, ten cukr je opravdu žhavý. Takže pracujte opatrně a obezřetně. No a rovnou si nasypeme na to ty plátky těch mandlí. No a takhle připravený grilliáž si teďkom ideálně vezmeme a dáme buď ven za okno, nebo případně teda i do lednice, ale spíš bych doporučila vzít ten plech na vzduch ven. Za minutku, za dvě vám to stuhne do úplně tuhé skleněné vrstvy a s tou potom budeme pracovat dál. Takže v dalším kroku si spolu ušleháme šlehačku. Nalijeme si asi zhruba tak 2 kelímky šlehačky, což je nějakých 400 ml. 2 lžíce moučkového cukru. A vyšleháme do tuha. Tak, šlehačku máme ušlehanou a teď ji dáme do lednice. Mezitím si připravíme další kroky pro náš dezert a potom se k ní zase vrátíme. Takže šlehačku máme ušlehanou, grilliáž jsme si taky připravili, puding se nám chladí a my teď už můžeme vlastně krájet tady čokoládovo-oříškové tyčinky. To je vlastně poslední fáze, kterou si musíme připravit dopředu a potom už budeme celý dezert dávat dohromady. Tak já si už připravím mísu. Já mám tady tuhletu takovou půlkulatou. Samozřejmě záleží na vás, kolik toho množství budete chtít udělat. Já si myslím, že tenhle dezert je totiž nejlepší jíst celou rodinou a ideálně jenom pomocí lžiček. Takže proto ta velká mísa. Ale samozřejmě meze se nekladou v ničem a můžete použít prostě víc malých misek a udělat z toho jednu porci vždycky pro každého. Máme vychlazený puding. Možná se vám nejspíš stane stejně jako mně, že je tuhý hodně, takže klidně si ho rozmíchejte ještě metlou, tak abyste v něm měli co nejmín hrudek nebo nějakých kousků. Takže máme tady šlehačku, zakysanou smetanu. Opatrně si tyhle dvě věci spojíme. A potom už máme vlastně všechny ingredience potřebné k tomu, aby jsme dodělali náš dezert. To má úplně prostě lahodnou texturu teď. Tak by to mělo vypadat. Tak, teď si vezmeme tu mísu. Vždycky začínáme sušenkama. Já mám tady tyhle svoje oblíbené máslové. No a někdo je používá v celku, ale já jsem radši, když jsou trošku nalámaný a aby nám dobře nasákly tu brandy, kterou polijeme ty sušenky. Tak, první vrstva může být klidně takhle bohatší. Tady máme asi zhruba deci brandy, zase ať to úplně nepřeženeme, i když
Když má někdo hodně rád brandy, tak klidně si ji tam může dát víc. Vždycky pokapeme tu vrstvu těch sušenek. Ten alkohol se hezky vsákne a dodá tomu tu chuť. Tak. No a teď pokračujeme dalšími vrstvami. Nejdřív vrstva pudinku. Tak, když máme takhle hotovou tu vrstvu pudinku, tak si vezmeme asi třetinu toho množství z těch čokoládových tyčinek a zase pěkně rozprostřem. Tohle je úplně geniální dezert, když jdete třeba k někomu na návštěvu, vzít tam celou tu misku takhle sebou. A věřte tomu, že jak večer pokročí, tak budete mít chuť na něco sladkého a tohle je přesně prostě ta věc, kterou si s přáteli můžete dát. Mě to celé zakryjeme takhle a pokračujeme zase vrstvou sušenek. No a takhle to budeme opakovat vlastně až dokud nám nedojdou třeba suroviny anebo dokud nemáte plnou tu misku. A nezapomeneme prolejt brandy. Pokračujeme vrstvou z pudinku. Samozřejmě, pokud máme ovoce, tak tam se nám ty barvy rozehrajou ještě víc. Ale my jsme si dneska udělali tady tuhle trošku asi tučnější variantu. Tak. Tak zase dáme tyčinky. Té šlehačky si nezapomeňte nechat potom ještě vrstvičku nahoru na ozdobu. No a my už finišujeme. Dáme poslední vrstvu. Kdo chce, tak může samozřejmě tu mísu vyskládat pečlivějc, ale mně přijde, že je lepší, když jsou ty sušenky nalámané, že to je potom i na tu lžíci lepší na to zkousnutí. Ono samozřejmě, až se do toho pustí ta vlhkost z té šlehačky a z toho alkoholu, tak to taky udělá hodně jako práce za nás, ale vždycky je asi lepší mít ty kousky předem připravené. Puding. Tak. Zarovnáme vrstvu. To má trošku nějaký řád. Dáme si poslední kousky té sušenky a už myslíme na to, že je to ta poslední hezká vrstva, která by měla vaše hosty lákat. Já mám ráda trochu tu geometrii, takže jsem si to dala takhle do toho středu a teďkom dám už jenom poslední část šlehačky do středu. Takže grilláž nám krásně schladnul. Poznáte to tak, že jde krásně takhle sundat rovnou z toho papíru a vlastně vám vznikne krásný karamelový sklo pokrytý těma mandlema. To, že něco opadá, vůbec nevadí, můžete to potom rovnou použít na tu ozdobu taky. No a teď si ho nahrubo nalámeme. A uděláme si takové jako skleněné střepy, které nám tady tuhle skvělou opilou bombu ještě dozdobí. No a teď se do toho můžeme takhle pustit. To padá, je to jako živý. Trošku to samozřejmě lepí, přece jenom je to pořád karamel. Já nevím jak vy, ale až to tady dozdobím, tak už se hrozně těším, až to přinesu sebou a
My se do toho společně pustíme těma žícema. Sníme to až do dna. No a takhle nějak by to mohlo u vás vypadat. Tady to je náš úžasný trifl s vanilkovým pudinkem, čokoládovými tyčinkami a grilliášem navrch. Dobrou chuť!